Tak my jsme SK Dynamo České Budějovice a hrajeme stříbrnou skupinu. Mně se nejvíc povedl zákrok, když jsem chytal, byl přímej kop a chytil jsem šibenici. Náš nejlepší zápas byl proti Varnsdorfu a vyhráli jsme 3-0. Můj gol byl, že jsem prokličkovala jednoho hráče a dávala jsem levou nohou do tyčce. Náš nejlepší gol byl, když Jirka prokličkoval celý hřiště a umístil to k šibenici. Trenéři a fanoušci nám dávali dobrý rady a byla strašně krásná atmosféra a trenéři nám radí dobře. Čau. Všichni, co tu stojíme, Dynamu tu fandíme, srdcem, duši, v každém z nás, doufáme, že přijde čas a jednou přijde, tak tu ligu vyhrajeme. A pak na to chci.